Tak. Na YouTube to půjde, no. Toto je příšerný člověk. A zde, prosím, aby každý viděl. Jak se to neto, teď je to jedno, ne? Habanera, ano, prosím pěkně. Tak, příteli, nabídni si. Až se tady zbleju. To pivo bych si schoval. Až se tady zbleju a budeš mi tady tak to vypadne. No tak říkal si, že budeš tvrdý. Až se tady zbleju a budeš mi tady pak křísit, vole, tak ale to si vyžereš, ty vole. Tak jdeš na to? Pomalu a jistě, no. Tak, klidu. Času, no. Psychicky připravit, ty vole. Vezmu si to menší, vole. Vem si, kterou chceš, kromě ty nejmenší. Ta nejmenší je schovávačka. Tak, jedna stačí, nebudeme rozdávat cizího. Ty s těma semínkama, no, ty vole. Nemusíš, ty semínka ne. To nejsou důležité. No, to ani nestačí mi dloubat, ty vole. Já si myslím, že ne, no. No vidíš, no, to se stane, no. Tak říkal si, jako, jak si vyhrožoval, jak to sníš, že jo? Tak šupan si jet. Tak uvidíme. Ještě jednou se podíváme, že to je opravdu habanero, aby každý viděl. Žlutý, to vole. Žlutý, no. No, das ist fantastisch. Já, jsme good. Ty vole, dobře to. Chutnáme, vole. Štípá? Tak pozor. Habanero. No? Mě povedou, ty vole, za chvíli. No, ty vlastně takový do bílo-červený. Štípe? Štípe moc. Čiva. Ty vole, dopadni to s tebou nesekne, ty vole. Hoď si do kamery, protože tohle člověk musí vidět, ty vole. To je ještě horší, ty vole. To bych nedělal, to napiše piva, vole. Ty kokot. Tady, ale sněd teda, ty vole. A nech to pivo v puse, vykloktat. Já to udělám pak, co dělal slíbil, ty vole. Ty vole, ty jsi dělal frajer, ty vole, no já bych tady ležel už natažený, ty vole. Ty vole. Jako já jsem si kous, vole, a jako trvalo mi to 30 minut. Lovíčky tam, ty je dobrý? Dobré. Kopání 3. stupně, pan Dres. No, já jsem ti říkal o lovíčko. A jsi teda tvrdák, no. Ale už nebudeš jíst habanera. Ne, už budu ne. Ne, jako myslím, jako nikdy v životě. Budu. Tam mi začala bránit držka. No, Petru svěděli uši a to si jenom čuchla. Já jsem měl přijít tu vodku, ty vole. Vykloknej se ještě pivem. A nech si ho v puse a kloktej, jako víš to, takhle. Mě brní ruka levá, ty vole. Ty vole, brání držka. Tak už, ty vole, věřím tomu, že ten slabý jediné, co tam předváděl, ty vole. Tam to kvičení, ty vole, že už... To rost. Je to něco? Tož bílé jak stěna, ty vole. A to si, jak už je to tam, tak je to dobrý. Já udělám stop. Nechci si dojít pro tu vodku? Mám ti tam dojít? Co? Vodku, no, to je alkáč, no.
No, ty seš... Dobrý, horečku si dostal, ty dostal. No, ale ty, já bych to, víš co, tak když si kousnu poprvé, tak už bych to nechal, to si kous jedno. Dobré, ona se vrátí. No, zatím ještě je dobrý, no, ještě máš tak 5 minut. Tak do 5 minut, když neskalabuješ, tak to ustojíš. Ale to už dobrý, ne? Pálí to míň nebo ještě víc? Chceš dojít pro tu vodku? Já jsem ti to říkal, ty jsi mi nevěřil. Sním všechno, nějaký habanéra, mě nerozhoděj. Teď jsem to snět. No snět, ale ty jsi tady tak trošku jako defibrilátor, by jsme měli zehnat. První se dělo, ty. No? Ale já jdu pro tu vodku. Já první se hlava, ty. No. Jdu pro vodku. Nechám to tady, aby každý viděl, jak sebou šlehneš. To je šlehne. Takže seš akor. Taká mexická, ne? To je habanera, to má 320 000 těch jedno. Hrozný, no, povíte, to je nějak stupňovaný, no, a to je... To se nedá. Já na paní má asi 60 000, no. To má 320. To je hrozný pocit, tohle. Já jsem tuhle taky nesvatýho strašnýho, ale do rána jsem to dal. Já to měl 3 dny pod nechkama. Já si ráno zapomněl jsem na to, promnul jsem si oči. Já půl dne měl takovýhle vůl, mě z nich jenom tak... No. Jako je to hrozný. Klapom rád to pálivý, ale... A nepolikat, kloptat. Hubě nechat. Jo, 320 000 DP, jedno pekno spole. Mají otek svých, já už nevidím, já už nevidím. Já doufám, že nebudeš mít nějakou alergickou reakci, ty vole. No, všechny odvezou. Ale tak no, na papričky nemáš alergie, ne? Dej tam tu vodku, ty vole, to se nepřines na parádu, ty vole, do huby a nechý v hubě. No a takhle vyplachuj. Mlíko nemají, vole. A mlíko je hnusný hlavně. Lepší. No alkáč, no to je jediný, co rozpouští kapsaicin, no. Hele, to jsem měl vzít ty zelený, co? Ty mají ještě o 100 000 víc? To by se ztratilo. A teď si vím, že tu omáčku, co si chceš objednat? Tak má 760 000. To nahoře. To je dost, ne? No já jsem si kous půlku. A cedil jsem jí já baterie Azizil. Já mám ještě jeden nabitý. A 35 minut, takhle, 15 minut bylo tragických, 20 minut už to pak bylo dobrý. A jako cítil jsem to 40 minut v hubě. Ale jako těch prvních 15 minut jsem myslel, že zešílim, no. A víš, já jsem teda na to slabší kus než ty, jo. Já se musím poučit, ne, už bych to v životě neudělal. Ty už taky ne, co? Ne. No to je, vole, to je úplně jiný pálení než klasický papričky, co? To je takový úplně, jak já jsem říkal, rožávaný volovo v hubě, ty vole. Jo, rozjela jsem pumpám kamaráde. Ty vole, ale už seš ready. Už máš i barvu ksichtu. To by měli dávat tvoje místo na defibrátorů, ty vole. No tohle jo, ty vole, no. To probudí mrtvýho, ty vole. No ale teda schroupal si statečně, no. Já jsem sněd pít. Kučerka. Ale,